Stojím na místě, kde vyrostla celá řada skvělých úpických fotbalistů. Mezi ně se řadí i Jan Šilar. Jak vzpomínáte na tyto plácky a začátky fotbalu? Vzpomínám hrozně rád, protože tady na starém hřišti jsme vlastně vyrostli. Bylo nás hodně, protože jsme tady mydlili fotbal od rána do večera. Hráli jsme hodně se starejma, který nás tady jako učili, ať to byl Finger, Rameš, tady Růda Diviš, který trénoval, jako ten vlastně tady vypiplal všechny nás tady ze Sichrova. To byl takovej střed Sichrova, kde jsme se všichni scházeli. Z původního sichrovského plácku toho však už na této louce moc nezbylo. Tyhle tyče za mnou jsou poslední pamětník starého hřiště, co jsme tady vyrůstali. Jak jste se k fotbalu dostal? Měli jste ho i v rodině? Dostal jsem se k tomu fotbalu tak, že můj otec taky hrál tady v Úpici, dělal kapitána a když hrál tady v Úpici, vojákoval v Trutnově. On byl takovej, který z Trutnova běhal sem na tréninky i na fotbaly a zas běžel po fotbale zpátky. Co to znamenalo, když se řeklo sejdem se na Sichrově u Struhy? Znamenalo to, že to byla lávka, která se přecházela u Struhy a šlo se na stadion. Než budeme pokračovat, docela by mě zajímalo, jestli jste rodilý Úpičák. Narodil jsem se v Úpici v roce 1939 na Sichrově. Z kolika jste sourozenců? Byli jsme dva. Měl jsem mladšího bratra Pepíka, který taky v Úpici hrál, ale bohužel v jeho 32 letech zemřel. Jak jste pokračoval dál? Přišla nějaká žena do vašeho života? Seznámili jsme se tady v Úpici, jelikož se sem přišla učit jako jutařka. V 62. roce se mi požádal o ruku. V 63. roce se narodila dcera Jana. V 66. syn Ivan a v 76. Martin. Kdy jste začal hrát za SK Spartu Úpici? Za Spartu Úpice jsem začal hrát kolem 50-53, kdy mě vytáhl Růda Divišu a postavil mě na první zápas v Pilníkově. Jakou soutěž jste s dorostem hráli? Hráli jsme krajskou soutěž. V roce 56 jsme hráli se Spartakem Hradec Králové o postup do první dorostenecké ligy, kde jsme tam prohráli a druhý týden doma jsme měli velkou naději, když jsme ještě o poločase vedli 4-1 a celkově jsme pak hráli 5-5, čímž jsme nepostoupili. Jako dorostenec jsem byl vybrán do krajské jedenáctky, kterou jsme reprezentovali východočeský kraj. Když jste hrál tak dobře, tak se vás určitě musel všimnout i trenér úpického A mužstva. Ano, máte pravdu. Trénoval tady hradecký trenér Lhoták, který si mě vytáhl jako dorostence a první zápas, který jsem jeli jsme do Třebíče, kde se mně podařilo dát 5 branek. Vyhráli jsme 7-5. Druhý zápas jsme hráli s Čakovicema doma, vyhráli jsme 7-4, dával jsem 4 góly. Až do vojny jsem hrál v Úpici divizi. Docela se mně dařilo, dával jsem dost branek. V roce 58 jsem nastoupil vojenskou službu. Nastoupil jsem do Dukly Praha, kde jsem strávil skvělý 2 roky. Dostal jsem se do Dukly, protože trenér byl v tu dobu Karel Kolský, který byl spjat tady s Úpicí, který mě tam vlastně vybral. Bylo pro vás působení v Dukle Praha vrcholem vaší fotbalové éry? Bylo, protože jako kluk z malého města jsem se mohl dostat mezi samý reprezentanti, jako byl Masopust, Pluskal, Borovička, Novák. To bylo pro mě něco pěkného. Strašně rád vzpomínám, když jsme jeli do Itálie na fotbalový turnaj juniorů do Viareggio. Bylo to v roce 59 a dostali jsme se až do finále. Hráli jsme proti AC Milan, za který nastoupil taky nynější trenér, světový trenér Trapattoni.
Blížil se konec vojny, co bylo dál? Přišel za mnou trenér Kolský, který odcházel z Dukly do Sparty Praha a chtěl, jestli bych nešel s ním do Sparty. I přes takovou nabídku se Jan Šilar rozhodl vrátit do svého rodného města. Jak dlouho jste tady v Úpici ještě hrál fotbal? Bohužel jsem skončil dost brzo. Samotného mě to potom mrzelo. V 29 letech jsem skončil. Váš otec byl fotbalista, vy jste byl fotbalista. A jak je to s fotbalem v rodině Šilarů nyní? Mám sice 2 synové, který hrajou neregistrovanou kopanou, ale po mém otci a mě tu fotbalovou štafetu nepřebrali. Jako rodilý Úpičák přeji úpickému fotbalu, který slaví příští rok 100 let, všechno nejlepší. To byl Jan Šilar, úpická fotbalová legenda. Pro televizi JS Martina Adamu.